Umělecký dojem je mizerný, naprosto mizerný, protože politici mají zapalovat, politici mají oslňovat v tom dobrém slova smyslu, jako oslňuje ten krasobrusař. A když tam máte šedivou bytost, která má charisma láhve od okurek a která tedy nikoho neoslňuje, tak se nedivte, že v tom krasobruslení máte velmi nízkou známku. A teď přejdeme k té známce schování. Můj názor je, že několik měsíců před volbami není dobré, aby se koalice rozhádala a aby jeden druhého vyhazoval z vlády. Jinými slovy, slušné chování zní. Vybral jsem si tě před 4 lety jako svého partnera. A když jsi byl 4 roky můj partner, tak to s tebou vydržím ještě další 4 měsíce a pak si počkám, jak to dopadne. Zatímco když tě z bytu vyhazují 4 měsíce před volbama, tak se chováš jako svině.